absolvovali téměř 4300 km dlouhou pacifickou hřebenovku přes Spojené státy nebo 750 km cestu hrdinů SNP. Zážitky a vtipné situace z chození po horách sdílejí na svých sociálních sítích, kde si říkají dva na tahu. Martin Benz a Jakub Jonáš jsou s námi na chatě Šerák v Jeseníkách. Chlapi, díky, že jste dorazili. Děkujeme za pozvání. Zdraví. Ahoj. Tak na vašem Instagramu máte popisek dva moravští alkáči na cestě za věčnou slávou, tak proto to pivo. Tak co vás víc spojuje, hory nebo to pivo? Já myslím, že obojí. Kombinace obojího, že jo. Jako, jít na hory a dát si přitom to pivo a ten alkohol, no. Jak to jde v kombinaci s tím sportem? Jako, dá se to? Jako jste tady a žijete, takže asi předpokládám, že jo? Jako nepřeháníme to, no, jenom tak do pohody. A na chuť, no. Já bych hlavně v první řadě řekl, že bych to naše chození nenazýval úplně sportem, jo. Ale takovou spíš další procházkou k tomu pivu, no. Tak 4300 km přes ten Pacific Crest Trail za 5 měsíců, tak to jako byla docela dlouhá procházka. Ale zase a pořádný sport. Ale zase bylo cestou hodně pivovaru, že jo, takže. No to jsem se chtěl zeptat teda, kolik jich tam vlastně bylo. A kolik si toho tahali na zádech jako v báglu? Piva jsme tahali jenom občas ze města a pivovaru, no takhle to řeknu, z začátku jsme se snažili počítat, kolik piv jsme vypili a asi po třech dnech jsme to vzdali, protože to vycházelo úplně stejně jako doma, takže radši jsme to vzdali, no. Asi tak, no a pivovary, to tam Amerika zažívá takový ten boom těch malých pivovarů, nebo oni už tam možná ten boom měli, ale takže prostě dojdeš do nějaké malého městečka, malé vesnice. Není tam pořádně ani obchod, ale nějaký mini pivovar tam je většinou. Mm-hmm. Takže jako to fakt v každé druhé jako zastávce, kde jsme byli v nějakém městě, tak tam ten nějaký mini pivovar byl. No a s sebou na zádech, pokud se budeme bavit čistě o alkoholu, tak my jsme jako si vzali vždycky třeba jenom plecháče z města jako na ten první den, ale že bychom táhali zásoby třeba na celou tu sekci jako na 5 dnů nebo tak, tak to vůbec. Mm-hmm. No a teď to jsou vlastně 2 roky. Od té hřebenovky, tak co z toho zůstaly jako nejvýraznější vzpomínky? No. Asi storíčka na Facebooku a na Instagramu. Asi takhle, no. Ale, já nevím, tak mluvte, já i trochu. Já přemýšlím, protože moc to těžko řekne, ale jako... Ale vzpomínky, já si projíždím často ty storíčka a se jako tak zpátky navodí, ale já mám asi problémy s pamětí, protože mně už přijde teďka po 2 letech, že jsme nikde nic nebyli, jako jak každý říkal, hej, to budete mít úplně super zážitek na celý rok, tak jako po roce už ani pořádně nevím, že jsem v nějaké Americe byl. Pokud člověk nevidí ty fotky, tak si jako neuvědomí, že tam vůbec byl. Prostě to taky občas projíždím alba, nebo co jsme stříhali, nebo videa. Tak tam si pak jako vzpomeneš zpátky, co jsme zažili, ale jako, že bych teďka si vzpomněl, tam jsme byli na 30. kilometru, tam bylo tohle, tak vůbec jasně, o tom nevíme. Jako no. Jak jsi zmínil dělání těch storíček, jo, že to je nejvýraznější vzpomínka, tak jako to muselo být, jako museli jsi se nutit do dělání toho obsahu, jako, nebo to byla příjemná jako součást toho, že hele, tady něco k natočení, tak to natočíme? No vlastně projekt 2 na tahu vzniknul tak, že my jsme šli dva, a ne, ale nechtěli jsme, protože máme spoustu kamarádů, rodina a nechtěli jsme všem každému zvlášť psát a tady tohle, tak jsme založili facebookovou stránku, pak jsme přišli s názvem 2 na tahu a postupně Martin tam psal blog, občas jsme přidávali právě, když jsme byli někde na internetu nebo ve městě, jsme přidali fotky, já jsem občas sestříhal nějaký video, aby viděli, že vůbec žijem, kde jsme a pak se z toho, pomalu se to začalo přesdílet mezi kamarády a tady tu ultra skupinu, anebo tady mezi ty outdoorový lidi. A pak jsme takový a pak jsme začali točit ty storíčka, no, nebo ty jsme točili od začátku, no. Já bych ještě řekl, že to byl vlastně takový jako přirozený ventil, kdy chceš být, protože my jsme na to PCT jsme odjížděli s tím, že bychom se chtěli odprostit jako od normálního toho života, jak to třeba někdo má, že prostě tady má nějaký svoje chmury, problémy a teď se zbalí a odjede to. To my vůbec ne, my jsme prostě jeli, protože nás baví hory a tak. A vlastně zároveň to byl takový ten ventil a to spojení prostě s těma lidma, že si s nima byl v kontaktu takhle, takže to bylo jako přirozený, ale zas jako párkrát byly scény, které jsme jako natočili znova, že jo, jako že když nás napadlo něco vtipného a úplně to neklaplo, tak jsme to samozřejmě přetočili, takže úplně, ale jako 99% bylo autentický a 1% to bylo takový, že jsme něco vymysleli a pak jsme to třeba na 3x nahrávali. Těch 5 měsíců na cestě,
byla někdy nuda, jako, nebo jak často se z toho stala rutina, protože každý den je asi hodně jako podobnej. Jako... Já si myslím, že rutina se z toho stala tak po 14 dnech, kdy fakt jako ráno vstaneš, zbalíš stan, spacák, karimatku, nahážeš to do batohu a jdeš. V začátku jsme šli třeba 20, pak až 40, ale furt šlapeš to samý, musíš dojít do toho cíle, zase rozdělat ten spacák, stan, přespat, takže rutina z toho taková byla, no. Tak... Nebyla to prostě dovolená, byla to asi jak kdyby si chodil do práce, my jsme říkali, že to není dovolená, že to taky náš projekt, a na kterém prostě pracuješ, takže ráno si musel vstát a musel si odmakat to do toho večera, měl si nějaký plán, kam potřebuješ dojít, takže to nebylo takový, jako že se vyčiluješ někde u oběda na 5 hodin a pak řekneš, nebo možná ze začátku, jo, ale potom v pokročilém stádiu toho trailu, už když tam byl nějak omezený tím časem, tak si samozřejmě už si nemohl dovolit si prostě dát 5 hodinovou pauzu u oběda. Jako my jsme ani časem omezení moc nebyli, spíš bylo jídlem. Když si naplánuješ prostě tu, ten stretch na těch 7 dní a máš na to jídlo, tak prostě za 7 dní to musíš ujít a nemůžeš tam někde na den zastavit někde u pěkného jezírka a jenom tam si ležet a odpočívat. No. Takže jsme furt museli ťapat. No. Já jsem v nějakém článku četl, že vlastně jste na ten oběd měli jako vymezenou prostě půl hodinku, hodinku a pak se jde dál. Jako to zní fakt jako práce. Je to tak, no. Protože takhle, u nás asi byla... Já bych neřekl, ne, chyba určitě ne, protože ono to mělo i výhody, ale byli jsme takový specifičtí v tom, že si rádi pospíme, takže třeba v té poušti, kde se potkává hodně lidí, tak my jsme stávali třeba ty první dny kolem 9 hodiny teprve a vyráželi jsme v 10, v 11, jako jo. A to už vlastně všichni ti ostatní ajkři byli vždycky fuč. A tím pádem my jsme si nemohli přes den úplně dovolit ani nějak jako lenivět nebo něco, protože jsme potřebovali nahnat ty kilometry. Na druhou stranu my jsme zase byli schopni chodit do 9 do 10 do večera, takže v tomto to bylo v pohodě. A jak jsem říkal, že to neberu jako chybu, tak zase výhoda byla v tom, že my jsme docela dlouho spali, takže jsme měli fakt jako čas na tu regeneraci. A díky tomu se nám vlastně po celou dobu toho trailu vyhýbaly nějaké jako větší zranění nebo něco takového, protože spousta těch hajkrů už tam po týdnu prostě kulhala, že přepálila tempo a podobně. No. Tak oni taky nastřelili ze začátku 30-40 km v poušti, v životě nechodili, nebo jako když dáš týden kus 40 km a nechodíš moc, máš těžkou bagáž na zádech, tak jako jde to poznat. No. My jsme chodívali nějakých 15-20 ze začátku prvních 14 dní, aby se to tělo aklimatizovalo, zvyklo si, a pak jsme postupně přidávali. No. Ten první měsíc prostě jsme jako ať si fakt zvykneme, a pak jsme to už stříleli, pak už to bylo jedno. Kde se líp chodilo? V poušti nebo přes hory, pohoří? Každá část má svý kouzlo a svý strasti. V poušti byl průser v tom, že bylo málo vody. Zase v horách bylo vody až po kolena, jo? Nebo občas po pas, když jsme brodili ty řeky. Takže jako každý měl fakt kouzlo a záleželo. No. V poušti tam to bylo co 2 dny byla benzínka, nebo jsme přecházeli nějakou vesnici, takže tam co 2 dny se dalo někde doplnit, normálně se najíst, ale když už jsme vlezli do té Sierry po tuto měsíci a půl, tak tam fakt 8 dní v kuse žádný horský chaty, jako tady Šerák, kde si dáš pivečko, gulášek, a když prší, že se schováš, nebo přístřežky, jak bývají tady na našich turistických trasách, nikde nic takového. Ještě vlastně třeba, když vezmeme vyloženě tu poušť a hory, tak je, tam bylo to specifikum tomu, že my jsme chytli rok, kdy bylo docela dosti sněhu, takže v poušti zase bylo jako vedro, naproti tomu najednou potom vstoupíš do té Sierra Nevady, a kde bylo třeba 1-2 metry sněhu občas aj, takže to bylo zase specifikum v tom, že v poušti si trpěl, co se týče vedra, a v těch horách zase byl ten sníh, takže to bylo... Oboje bylo náročné, ale nedá se to úplně srovnávat, protože to bylo náročné oboje v něčem jiným. No. Měli jste takový momenty, kdy jste si řekli, že do nějakého místa by se chtěli jako třeba vrátit? Protože klasicky, když člověk někde je, nebo aspoň já to tak mám, a teď se mu tam líbí, tak si dává takový ten vnitřní závazek, že tyjo, tak tady je to tak super, že se ještě vrátím. Tak měli jste na té trase takovéhle momenty, nebo jste to brali jako věc, kterou jednou odkončíte, skončíte a vlastně konec? Já nevím, pro mě to byla síra, protože kamarádi nebo co to šli lidi před náma, tak tu Sierru třeba prošli bez sněhu, kdy je to fakt jako pěšinka, šlapeš prostě jako v šutrovišti, a my jsme tam měli ten sníh, že se to dá jako mnohem rychleji, dá se tam koupat v jezírkách, a to bylo něco, kde já bych se chtěl vrátit, protože tam je další trail, jmenuje se to John Moore Trail, a ten vede jenom přes tu Sierru, to má nějakých 300-400 kilometrů,
A to bylo něco. A pak nějaký jako výškový kopce, kde jsme šli, co to bylo. To bylo, jak jsme tam chtěli vylíst. No. Mám často. Jo, na Šastu jsme chtěli, ale na to nám nevycházel čas a už jsme na to museli mít fakt jako mačky a helmy, kdy tam jako fakt padají kamenné laviny a to. A do toho se nám nechtělo chodit bokem, když už jsme na tom PCTčku, tak jako ještě riskovat ještě někde na další hoře, když už riskujeme dost občas tady. No. Já to mám asi úplně stejně, že ten John Moore, on vlastně z nějakých, já nevím, 90% kopíruje to PCT. A když člověk třeba stačilo i lidi, co, protože je mezinárodní skupina na Facebooku, kde lidi přidávají ty fotky a podobně, a stačilo, když dávali lidi měsíc třeba po nás, co šli tu Sierru, a to byla úplně vlastně diametrálně odlišná krajina, protože že to, a to je v každý horách, že jo. Když pojedeš tady do Jeseníku a bude sníh a půjdeš tady v létě, tak některé místa pomalu taky nepoznáš, protože jsou úplně odlišný a v těch velkých horách je to dvakrát tolik, že jo. Takže když tam není ten sníh, tak je to to, tak je to prakticky úplně jiný trail. A za mě teda ještě potom osobně poslední asi 5 dnů na trailu, tak ty bys si klidně prošel kdykoliv znovu, protože tam to bylo úplně jako, tam už byl takový ten kanadský ráz a totální divočina, tam to bylo fakt jako krásný, takže tam by se klidně ještě jednou vrátil. Museli jste na celou tu, na celý ten projekt vlastně, jak jsi to nazval, jako sbírat nějakým způsobem jako odvahu do toho jít, protože to je, já myslím, že hodně lidí to láká, mě to taky strašně láká, jo, ale vlastně je to takový zásek vlastně, nebo zásah i do toho jako životního nějak jako plánu a teď to spoustu ti to určitě dá, ale spoustu to vezme, tak museli jste třeba sbírat na to nějak jako odvahu, jestli do toho budete nebo ne? Tak my jsme měli oba dva trochu jiný výchozí vlastně pozice, protože Kuba mají tady Skyral v Ostružné rodinný podnik, takže ten, když vyrážel, tak přes tu letní sezonu to není tak, jak přes tu zimní, takže si to v uvozovkách mohl dovolit a věděl, že se prostě vrátí a má tady nějakou jistotu. Já jsem měl tu nevýhodu v tom, že jsem prostě musel opustit práci, co jsem měl, musel jsem pustit bydlení v Praze, co jsem měl. Naštěstí jsem se do té práce, potom, když jsem dal tu výpověď, tak už mi bylo víceméně v zápětí řečeno, že se teda jako budu moc vrátit, když budu chtít, že na mě počkají. Ale takže tohle to chce určitě jako mít nějakou odvahu nebo udělat nějaký takovýto rozhodnutí, který spousta lidí právě neudělá kvůli tomu, že se bojí. Byť já si myslím, že nevím teda jak teďka, protože do toho hodila vidle ta korona, ale v tom stavu, co to bylo předtím, tak vlastně s každým, co jsme se tam z Čechů bavili, tak vlastně říkali, že se můžou zpátky vrátit pomalu ještě za lepších podmínek třeba do té stejné práce, že většině lidí, co tam byli a dali výpověď, tak tu práci drží takový. Takže to zase taková ve finále oběd nebyla, ale musíš k tomu mít tu odvahu to udělat. A pak nevím, jestli ještě něco takového. Ale a stojí to za to, jo? Jakoby pro lidi, kteří teď to poslouchají, tenhle rozhovor, tak jako má smysl se sebrat a prostě pokud to dovoluje třeba i rodinná situace, že asi je blbé odjíždět jako od, já nevím, dvou dětí jako na půl roku, a tak pokud to rodinná situace dovoluje, tak jako stojí to za to prostě? Určitě. No, já bych ti odpověděl na to, stojí ti za to si koupit Mustanga? Někomu to za to stojí, někomu to za to nestojí a to musíš vědět prostě ty, jako nám to za to stálo, ale věřím, že spousta lidí třeba by tím byla zklamaná a naopak spousta lidí by z toho byla extrémně nadšená ještě víc než my a žili by z toho prostě do konce života a promítali to, takže to je jako úplně individuální. A zklamaná v jakém smyslu? Jakože by si třeba myslel, že to je ne tak náročné? To bych ani neřekl, že to, ale my jsme měli teda rozhovor pro jednoho našeho partnera, pro Travelite, ještě když jsme byli na tom trailu a taky jsme tam měli vlastně otázku, co bychom doporučili lidem, když toto. A my jsme říkali, nevěřte videím na YouTube, ukazují jenom to pěkný. A vlastně ty, když se na ten trail chystáš nebo tak, tak vidíš ty pěkný zážitky, vidíš ty pěkný fotky, vidíš to, ale když tam pak přijedeš, tak je to takový slovo asi syrovější, já používám surovější, že je to takový jako surrealističtější spojený s tím prostě jako surovým takovým tím, že to je bez toho pěkné obálky, ale seš tam jako reálně, takže máš nějakou plácu, máš na Facebooku nějakou pěknou fotku krajiny, ale ve finále za tebou je třeba dálnice, což my jsme třeba vůbec nevěděli, ale třeba v té poušti se tam často přecházela nějaká velká silnice, nebo jako že tam byli v dohledu, jako jo. Já jsem si třeba myslel, že je to mnohem víc divočejší třeba právě ta poušť. Ale ve finále třeba ta poušť byla právě docela jako civilizovaná, že tam byl prakticky každý den nějaká možnost někam zdrhnout jako do civilizace, když si chtěl. No. Mm-hmm. A když toho hodně není vidět, jako jo, z těch hezkých fotek na Instagramu nebo prostě na Facebooku, tak
co jsou ty nejvíce odvrácené stránky takovýhleho treku, prostě přes hory, přes poušť? Řekl bych možná ze začátku, že je tam dostatek lidí. Ono je to sice regulovaný, ale prostě ze začátku, to byl, my jsme tomu říkali hobofest, tak ze začátku tam prostě bylo strašně moc hikerů a kolikrát si měl problém najít jako večer, protože všetci to tak nějak koncepovali stejně, tu kilometráž ze začátku, tak si měl pomalu problém najít jako nějaké místo na spaní. No. Takže v začátku tam bylo fakt jako strašně moc lidí, tak to je asi taková odvrácená strana. Na druhou stranu ti hajkři se chovají třeba jinak než tady v Česku, takže každý si tam po sobě, když jde na záchod, zakopává třeba toaleťák a takový, což tady v Česku vůbec není standard. Takže zase neexistuje, že by tam byl nějaký bordel u toho trailu nebo podobně. A to je daný tím, že tam o tom líp jako poučujou, já nevím, nějaký cedule, anebo to je kultura toho trekařského národa, nebo jak to říct? Jako... I cedule, i ta kultura, prostě jo? Nechceš tam nechat za sebou, přeto jako chodí to... Teďka je velký boom toho, jo. My, když jsme šli my, tak to bylo 7 až 8 tisíc lidí se tam přihlásilo. Co ti začne, ale třetina ti z toho dojde až do konce, takže jako fakt tam máš velkou... Hodně lidí se tam pohybuje, takže jako představ si, tady 8 tisíc lidí tady projde a každý tady hodí někde toaleťák nebo nějaký bordel, takže všichni si po sobě... Nenašel si žádný odpadky, nikde nic, co tam je, tam jsem to říká... Ten... Něco tak ve smyslu, jako co si přineseš, to si odneseš. Leave no trace. Jo, že fakt, co se snažíš, i když už ve městě nakupuješ, tak prostě co nejméně odpadku, aby z toho co nejméně tahal, protože nechceš to tam někde vyhazovat, takže všechno si taháš sebou a přijdeš někde do města a tam to vyhodíš potom, takže jako žádné odpadky, nic takového tam nebývalo. No. Ono to jde vidět vlastně, když se koukneš jako do českých nějakých sportovních shopů, tak který shop prodává prostě lopatku na to, aby si mohl vykopat díru po potřebě. To je jako pár obchodů, to bys napočítal pomalu na prstech jedné ruky. V Americe to prostě je úplný standard, že jo. To jsou přímo firmy, které vyrábějí jenom ty lopatky víceméně, jako takže asi takhle. No. A samozřejmě ty cedule u toho trailu jsou taky, že jo, v nějakých těch národních parcích, jak se máš chovat, a je tam přesně to, že vykopat hlubokou díru, máš tam přesně napsané kolik centimetrů. Možná bych taky řekl, že i ti Amici si tam té přírody trochu víc váží. My to tady máme za humnama, když to tak řeknu, jo? Že tady šup, vylezeš nahoru a máš tady lesy, přírodu, oni zatím jezdí velkou dálku. Jasně. Tam musíš mít povolení pro vstup do toho parku, musíš tam řešit nějaký, když tě chytne ranger a nemáš povolení, nemáš co dělat, většinou platíš pokutu. Že oni tam, ty národní parky a tady tyhle rekreační centra nebo ty lesy řeší úplně jiným způsobem než my. Jaké jsou návraty jako po té době? Jako být v tahu prostě, dva na tahu v tahu, jako pět měsíců. Vy se teda šit ještě potřeba říct těch 750 kilometrů po tom Slovensku, tak to nebylo tak dlouhé, ale pořád, jako jaké je se vracet? No potom PCTčku to bylo asi nejtěžší. Prostě neřešili jsme nic jiného, než jako kde sehnat jídlo, kde přespat a máš to soucítění s tou přírodou, spíš ve spacáku, ve stanu, jsi furt někde v lese, buď prší, nebo je pěkně. A pak přijít jako do města, já měl teda to štěstí, že jsem přišel tady na Ostruž, no. Martin přišel do Prahy, do bytu a do betonových konstrukcí. Já jsem teda týden ještě spal ve stanu na zahradě, abych se trošku aklimatizoval. Fakt? Jo. A měsíc jsem ještě nemohl spávat na normální madraci, já jsem spával ve spacáku a prostě v karimatce. No. A to ti jako chybělo, nebo si nemohl spát prostě? Ale i mě to chybělo. Ale jako, já bych řekl, že to spaní bylo pro nás asi oba dva nejtěžší. No. Já vlastně od té doby, ale já jsem to měl asi i tak předtím, ale teď to vnímám ještě intenzivnějc. Já vlastně už skoro neosnu bez otevřeného okna. Já, a i když je venku třeba teďka minus 10, tak přes zimu, tak já mám vždycky otevřené okno, protože už potřebuji mít takový trošku vždycky závan toho čerstvého vzduchu do ksichtu. A jako bez toho už fakt těžko to, no, těžko se usínat. A to bylo potom trailu hrozný. A potom, jak jsem se vrátil do firmy, tak vlastně já mám na starosti nějakou komunikaci, zákaznický servis. A komunikovat s některýma zákazníkama, tak si najednou jako úplně... Jako divíš se, že jo, furt byl na tebe někdo milej půl roku nebo něco takového, i ti místňáci, že protože to tam ten trail znají, tak se ti snaží vždycky pomoct nebo jako co nejvíc nějak vyhovět. A najednou se vrátíš do práce a tam tě s proměnutím někdo vypičuje hnedka v prvním mailu, tak je to pak vždycky takový jako... No. Takže to vlastně trošku zanechalo trvalé následky, jako. Jako no,
po tom trailu máš vždycky trochu jiný ty, ale třeba když vezmu to Slovensko, tak tam ten návrat, ten byl úplně normální, protože to Slovensko jsme brali, jako to jsme věděli, že se vrátíme do toho, že jo, do práce, ale to PCT byl najednou úplně nový život, že tam se žil, to nebyla dovolená, nebo to, a tam to prostě byla jako součást tvýho denního života. Slovensko na 3 týdny, tak jako to je, když jedeš na 3 týdny na dovolenou. Tak v čem bylo jiné, jako to Slovensko vlastně, tak nějak nejvíc, jako? No, jednak podle mě tady v tom pocitu, že tam jsme to brali jako dovolenou, nebo byli jsme si vědomi toho, že se vlastně vrátíme brzo do práce nebo něco, že se tak úplně nedokázal to odprostit. A pak bych řekl, že profilově, no. Slovensko je takový ten styl, kdy turistickou cestu, hele, kopec, tak to jebneme prostě rovno. A Amerika, díky tomu, že i to PCT bylo, bývala nějaká koňská stezka původně, tak jeden kopec, který na Slovensku si vyšel během 2 kiláků, tak v Americe si ho šel třeba 10, protože byly různý serpentíny, točilo se to, aby to nebylo jako úplně prudký stoupání, no. A na Slovensku asi nebyly tak velký hory jako to, no, v té Americe. No a potom v rámci jako resupply doplňování tady jídla, každý den jsme potkali hospodu, kde se dalo najíst, nebo něco takové to tam, v poušti jsme to měli, ale ty zbylý 4 měsíce na PCTčku to nebylo. Takže já jsem si koupil jídlo na týden a ve finále jsem všechno dotáhl až do Bratislavy, no, protože furt někde v hospodě jsme si dali halušky nebo burger nebo cokoliv a naplnilo nás to mnohem víc než prostě tady nějaký bramborový kaše v sáčku nebo tak, no. Bylo tam víc večírku na tom Slovensku? nebo těch přiznám, těch... taky bylo, no. No my jsme večírky začínali už ráno většinou. Ono z té komunikace to tak jako bylo asi trošku jiné, jak jsem to procházel. Tak na počet bylo určitě na Slovensku míň večírku, ale když zase vezmeme v potaz to, že PCT trval 5 měsíců a Slovensko 3 týdny, tak jako asi na tom Slovensku jsme kalili víc, no. A s tou hlavou jako střep se jde strašně blbě, jako ne? Nebo takhle jste se nedostávali do toho stavu? A to je zase to, prostě musíš jít. Mm-hmm. Tam neřešíš, že si... Jeden den se nám stalo, že jsme skončili v hospodě, dali jsme dobrý pár piv a ve 12 nás zbývalo, nebo ještě později, snad 30... Ve dvě hodiny nás zbývalo nějakých 30 kilometrů, možná i 35. A šlapali jsme do 11 do večera, nebo ještě i později. Takže, ale musíš prostě, protože to je denní plán a neřešíš, že si přijdeš v 1 ráno, nebo v 8, nebo v jakým jsi stavu. Prostě musíš přijet to denní plán a tak jsme to měli naplánovaný, no. Jsou někdy sekce, kde prostě tu kocovinu potřebuješ, protože jsou tak nudný, že se potřebuješ koukat jenom pod nohy a mít ten denní prostě režim, jenom toto přežít. A ono kolikrát se jde s tou kocovinou jako ve finále líp, protože se snažíš přežít a myslíš na to, jak je blbě, a nemyslíš na to, kolik ti zbývá ještě kilometrů. No. Ten první týden tam bylo fakt jenom asfaltky, no. To se chodilo přes vesnici, občas přes nějaký malý kopeček a dvě třetiny dne bylo prostě po cestách, no. Že kocovina nikdy není na škodu, no. A je jako běžná součást toho, že si člověk říká teda, kolik toho ještě musí ujít, jako? Když ráno vstává, nebo prostě už to jako nejde, protože já bych si to představil tak, že vlastně jako každý ráno vstanu a teď máš celý ten den jako před sebou a teď víš, že půjdeš přes ty, já nevím, hory a ty hezký místa a prostě tak by mě vlastně zklamalo, kdybych slyšel teda od vás, že fakt občas se jako nechce, jo, nebo že vlastně si počítáš, kolik ještě zbývá. Nechce se často. Jo. To jako, my jsme za 5 měsíců, jsme měli 8 dnů volna na tom trailu. A z toho 4 byly opravdu tak, že jsme jako nic nedělali, že jsme se fakt jako váli, nebo to. Ty zbylí 4, že jsme museli do města něco vyřizovat, takže to vlastně nebyl vůbec den volna, akorát jsme nestrávili, že jsme se neposunuli v rámci toho trailu někam. Takže si vím, že za nějakých 156 dnů, co jsme šli, máš 4 dny, kdy nic neděláš a jinak musíš chodit. A to je, když to vezmeš jako, že je to práce, tak je to prostě, kdyby si chodil skoro půl roku do práce a neměl ani jeden den volna skoro. Takže určitě přijdou dny, a nejenom jeden, přijdou třeba 3 dny za sebou. V té poušti to bylo, že to bylo třeba monotónní některé ty sekce. Tak už jsi taky říkal, tyjo, ať už jsme dál, jako nebo to, nebo teďka bych si radši lehl na gauč to. Takže to jako to přijde, ale tak to je normální, jako všechno, že jo. Když hraješ fotbal, tak tě taky asi každý trénink úplně nebaví na 100%. Pojďme tady do lokálních vlastně hor. My jsme v Jeseníkách. Vy oba dva jste nějakým způsobem jako z Jeseníku, ať už teda přímo tady spod kopce, že jo, z Ostružné, anebo trošku přistěhovalý. Máte tady komplet prochozené? Proběhané? Já si myslím, že jo. Jako určitě neznáme každý strom a každý šutr, jo. Ale jako určitě
známe tady jako domácí, no. Já si myslím, že zase naopak ne. Já mám proběhaný jako hodně ten hřeben a takový, ale ve finále to stejně skončí u toho, že když chceš něco poznat novýho, tak to plánuješ podle toho, jestli bude cestou hospoda, kde se najíš a dáš si to pivo nebo ne, no. Takže většinou skončíš tady na Šeráku, no. Jo? Asi tak, no. Já zase v rámci toho, že jsem na Šeráku teď dělal minulý rok 3/4 roku, tak jsou tady spousta úžasných míst, lesácký cestičky, nikdo o tom neví, úžasný vodopády tady v údolí, kdy to není na turistických trasách, kdy fakt jako musíš to tady znát nebo si nechat poradit a vít kam jít prostě. A to tady jsem okolí Šeráku až tady na Černovský sedlo jsem jako objevil hodně úžasných míst, které jsou ještě lepší než třeba Bílá Opava, no, jako. Protože moje další otázka vedla k tomu, kde to máte nejradši, jo? Takže jako tady to zní jako, že to je okolí Šeráku. Ne, pro mě Šerák je srdcovka, jo, to o tom žádná. No to, že je to jediný kopec tady v okolí, no, který... Jako to z toho hřebena asi, jo, protože tím, že Kuba má prostě, že jo, bydlí v té Ostružné, tak já se vždycky jezdím rekreovat, já tomu říkám rekreace a vždycky se tady zprasíme jak hovada. Tak jedeme do Ostružné, pak si vylezeme tady na kopec na Šerák, tady se zase zprasíme a jdeme dolů zase do Ostružné. Takže asi jako tady je to taková srdcovka i kvůli těm lidem, že tady prostě znáš se, že jo, s majitelama, se všema a to. Ale jako a jak vás tak poslouchám, co říkám, jak vás tak poslouchám, tak si říkám, že není divný, že si nepamatujete ty jo, co byly před těma lety, jo? Jo, tak máme trochu vychlastaný mozek, co si bude. No ale promiň, si tě přerušil, takže chápu, že prostě... Je to spíš jako asi kvůli těm lidem, ale ta příroda je tady jako na Jesenicku, tady je spousta toho, jako spousta krásných míst, které třeba nejsou ani na hřebenu nebo tak. A já zase znám spoustu míst těch z té šumperské strany, kde už to je CHKO Jeseníka, není to vyloženě hřeben Jeseníku. Ale jako, že by měl vyloženě nějaké místo, to asi ne. Jste těch pohoří a hor vlastně prošli spoustu, nebo i v rámci těch cest jste ho viděli hodně. V čem jsou pro vás Jeseníky jiné, jako nějak prostě typické? Tím, že tady máš co 15 kilometrů tu hospodu, že jo? Co 15? Ale... Co 5? Ne, jako, když to vezmeš v tom světovým měřítku, tak pokud to nevezmeš z nějaké fauny a flory, čehož mi se moc nevyznáme, když Kuba vždycky na trailu tvrdil, že tohle je máta a ukazoval 10x pokaždé na jinou rostlinu, tak jako nemyslím si, že by tady bylo úplně něco, co prostě ve světě neuvidíš, ale máš k tomu ten vztah, že to vnímáš jako něco výjimečného, protože ses tady nějak narodil a pohybuješ se tady od dětství, ale že by jako když to řekneme na rovinu, tak na tom hřebenu, tak je to odhalený hřeben, ale takový hřebeny máš po Evropě prostě tisíce, že jo. Takže že by tady bylo úplně něco unikátního, co jako nikde možná dlouhý stráně, to asi úplně ve světě nevidíš, že by někdo schválil to, že šmikne půlku kopce a postaví tam elektrárnu. No kromě toho sportu, tak jste vlastně navázaní nějakým způsobem i v běžném životě na Jeseníky, že jo, padotenský areál na Ostružné. A pak je to vlastně jesenická stovka, kterou pořádáš. Jak se, a zároveň se teda mluví o nějakém boomu, jako, protože víc lidí chodí na hory. Pozorujete to nějak tady z tohle pohledu jako v Jeseníkách? Jo, a já teda určitě, jako dělám cestovním ruchu. Teďka ještě řeknu, vlastně minulý rok, že byla první vlna covidu, lidi nechtěli nikam cestovat, tak můžu říct, že za těch 15 let, co jsem tady, tak v létě jsem neviděl tady tolik lidí, byl třeba nárůst o 150%, jako fakt jako obrovský boom. Lidi se báli někam vyjít toto, tak radši začali objevovat prostě místní kopce, což i vím jako spousta lidí, co mých kamarádů cestují někde do zahraničí, tak začali objevovat prostě Krkonoše nebo někde, kde nebyli, oni tady v tomhle nikde skoro nebyli. Tak říkali, že to je úžasný, že vlastně není potřeba vůbec někam jako vycestovat hodně daleko, že fakt ty krásy máš i tady u nás v Česku. Jenom je to o tom to objevit a vidět to tam a podívat se tam. Já bych to přetransformoval vzhledem k tomu, že pracuju pro jednu značku obuvi, Vivo Barefoot reklama. A, může být. A tak vlastně my jsme pozorovali celý loňský rok extrémní prostě nárůst outdoorové obuvy, takže my jsme prostě naskladnili outdoorovou obuv a byla vyprodaná, takže to úplně svědčí o tom, že ten outdoor během té krize, teďka té koronakrize, šel totálně nahoru a nevidíš to jenom v rámci těch našich bot, ale vidíš to, skialpy byly vyprodané, kola jsou vyprodané, takže jako ten nárůst je úplně enormní. No, najednou lidi zjistili, že vlastně v těch horách
můžou nějak udržovat to svoje zdraví, ne jenom to fyzicky, ale i to psychicky, a začali to vyhledávat, no. Což jako na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu ty hory teďka si dostali mnohem větší záhul, že jo. Co se třeba v Krkonoších, že jo, se to ukazovalo, jak tam začali oplocovat různě, začali přemýšlet o nějakých těch povoleních, jestli by tam vůbec na Sněžku mohli být, nebo něco takového, jsem četl někde. Takže určitě ten nárůst je. Máte, nebo napadlo vás někdy, jestli by se třeba mohlo stát v Jeseníkách to, co se stalo jakoby v Krkonoších, kde prostě některé z těch jako obcí dole jsou vlastně dost jako brutálně turisticky vytěžovaný, tak jako může to vést k něčemu podobnému tady? Určitě, já řeknu teda příklad Dolní Morava nebo Kouty, kdy z Dolní Moravy se stává druhý Špindl, kdy tam se všechno rozprodává, místní, co tam vyrůstali, prodávají baráky, protože už tam nechcou být, protože je to přeplněný turismem a staví se tam obrovský kolosy, teďka příklad, nevím, jestli se to zrušilo nebo ne, rozhledna na Králickém Sněžníku. Pro mě jako srdcový kopec tady, kdy zaprvé nahoru nejede žádná lanovka, nahoře nemáte žádnou restauraci a vyjde tam čistý horál, nebo člověk, že tam nejde, si tam nevyveze si s proměním prdel nahoru a nedá si tam prostě řízek a ještě si to sjede dolů lanovkou. Takže tohle se tady pomalu stává a Šerák je v tomhle taky zrovna příklad, no, že tady hodně lidí jezdí. Ale jako fakt začíná to tady, je tady velký boom toho turismu a to je právě třeba ty Kouty, protože máte cykl, v létě to jsou cyklostezky, v zimě to je lyžařský areál, takže furt tady je, celoročně se tady dá cokoliv dělat. No. Tak ta Dolní Morava, že jo, tam už byly na to billboardy někde o to Olomouce na stezku v Oblacích a takový. A ze začátku asi z toho byli nadšení ti místní, protože jim to přineslo nějaký peníze, že jo, do té obecní pokladny a všechno, ale pak jsem už taky četl články, že se bouří, že jim tam parkují auta všude, no a teď je to už to tam úplně zvrácený, jako Dolní Morava je podle mě jako skanzen, přesně jako Špindl nebo takhle, no tak. Vy jste se vlastně nějakým jsem poznali v rámci i běhání, že jo, ultramaratonu, tak jako jak moc vám ta zkušenost s tím běháním vlastně pomohla v těch horách a kolik jste nazbírali v rámci fyzičky? Ono by se dalo říct, že to je jako určitě velký trénink, na druhou stranu běh je běh a chůze je chůze na to jako s batohem, jo, ještě. Já hlavně třeba před tím PCTčkem, když jsem se věnoval nějakým těm ultra a ne jako pořádání, ale tím, že bych je sám chodil, tak to bylo v jiném časovém úseku. Já jsem začal vlastně v době, kdy třeba byla Beskydská sedmička, druhý ročník nebo něco takového, to bylo 2013 nebo takhle. A pak jsem měl jako docela pauzu, nebo že jsem se tomu nějak nevěnoval. Ale co hodně dalo, tak bylo to, že víš, že to zvládneš, že když byla nějaká situace, kdy prostě musíš zatnout a musíš žít, já nevím, 40 km, 50 a jsi úplně vyždímaný, tak si věděl, že to dáš, protože jsi měl tu zkušenost, že si už dal třeba 100 kilometrů v rámci nějakého pochodu nebo to. Což kdybych třeba neměl, tak bych začal o sobě pochybovat. A takhle si věděl, že to prostě dáš, že to tělo na to je nějakým způsobem stavěný, že už to za sebou párkrát třeba má. A jako strašně to pomohlo pak té psychice, že si řekl, tak je to jenom o času, jasný, budeš z toho vyždímaný, ale prostě dokážeš to. No. Takže spíš psychická stránka, než ta fyzická. Jo, jo. Tak o fyzici tam nikdy moc jako nešlo. Ani na tom trailu, ani i přitom, když jsem běhal ultramaraton, tak jako na tohle extrémně moc nenatrénuješ. Prostě tam je to, jak to máš v hlavě, jak si to srovnáš, že jo. Startuješ prostě v noci a prostě běžíš do rána a pak, když doběháváš třeba, když to běžíš 20, 22 hodin, tak už to dobíháš vlastně zase do tmy a už tě chytá únava, takže se s tím musíš trochu srovnat psychicky, no. Já jsem ještě říkal, že před tím PCTčkem, že je možná lepší být netrénovaný, protože nemáš ze začátku nějaké velké očekávání a postupem toho času se stejně vytrénuješ, jako, protože pokud budeš každý den chodit, tak jako tu fyzičku začneš mít, takže určitě moje fyzička, a i co se týče třeba jako fyzické váhy, byla na konci toho trailu úplně někde jinde než na začátku. A pokud tam je třeba člověk, což jsme tam jako vydali často, že byli vytrénovaní, tak oni ze začátku začali právě valit těch 30-40 kiláků od prvních dnů a jako zrakvili se tam během dvou týdnů, že jo. Což my jsme neměli, protože my jsme od sebe moc neočekávali a brali jsme to takhle postupně. Takže i na ty dlouhé traily si myslím, že když samozřejmě jasný, jako objektivně asi bude jako lepší mít trošku natrénováno, ale zase když nemáš, tak prostě nemáš od sebe to očekávání a neočekáváš, že budeš od začátku valit ty bomby a jdeš na to asi víc jako tím rozumem. Co máte v plánu dál?
Já jsem někdy četl v nějakém článku, že jste jako tam padlo něco jako přehodnocení životních priorit nebo něco takového. Tak... No, to už je zase tam. To už. Teďka v září chceme jít na 14 dní Kungsleden ve Švédsku, asi nějakých 450 kilometrů. Jsou další plány, nevím, jestli to můžu říct. No, tak jako... Chtěli bychom dát asi Continental Divide Trail, což je v Americe, což je asi o 500 kilometrů, 600 ještě delší než PCTčko. Vede to vlastně středem Spojených států, zase od Mexika na hranici s Kanadou, přes Skalisté hory, zase nějaký pouště Texas. Texas tam není, ale je to přes pouště Nové Mexiko a Colorado a Wyoming to. Ale jako těch projektů je spousta, a hlavně teďka je ta doba, že člověk neví, co bude zítra, na to, aby plánoval něco za rok. No. Takže uvidíme. Asi máme v plánu, láká nás celý vlastně ten Triple Crown, což je to, ten Pacific Crest Trail, Continental Divide Trail a Appalachian Trail, ale ty životní priority, jak bylo zmíněno v tom článku, tak jsou o tom, že máš třeba nějaký už teďka vybudovaný něco jako v, nějakou pozici v práci nebo něco, nechceš se ti dávat výpověď, zase to začíná celý od znovu. Na druhou stranu, jakože je jenom jednou a asi ty sny by si měl plnit, no. Mm-hmm. Takže byl by ten Triple Crown, ty všechny tři, jeden z těch životních snů? Jako, když jsme začali, tak to vůbec nebyl, jak jsme dokončili PCTčko, tak to bylo jako, pojďme do toho, byli bychom třetí v republice. Možná, ale... možná i druzí, kdyby jsme to... Já nevím, kolik je teďka, vím o jednom člověku zatím, co to v Česku do toho dokončil. Ale nevím, jestli životní, pro mě bylo životní jako PCT, to určitě. Mm-hmm. Ale toto byl velký sen, ale jestli životní, to, jasně, to úplně nevím. Jasně. No, v tom jednom článku se objevila ta informace, že pokud dáme ty dva, tak si nedovedeme představit, že bychom nedali i ten třetí. Jo, tak to už asi. A to tak mělo hodně lidí, že jo? Ten Peťa Kose, který dokončil PCT, CDT, tak na ten Appalachian Trail taky ne, že by vyloženě chtěl na ten trail, ale chtěl to už dokončit, protože ten Appalachian Trail je velkou část jenom v lese a on zase úplně tak není zajímavý, nebo není tak zajímavý, aby kvůli tomu letěl přes půl světa a strávil tam 3 měsíce. A vím, že teďka Kubaček se na to taky chystal, který už má za sebou to PCT a CDT a taky předtím říkal, že by na ten Appalachian Trail jako asi úplně, že ho neláká a najednou jako už loni chtěl odletět, ale díky té koroně nakonec neodletěl. No. Takže to lákadlo, abys to tam měl, tak to asi jak když lezeš na na 8000 himalajský a chceš mít korunu Himalaje, tak na tu čoju, která se bere jako chodák, tak chceš taky vylízt, že jo. Dá se nějak jako zhrnout vlastně, co vám to dalo? A co vám to dává vlastně vydávat se na tyhle trasy, treky? No, dalo nám to přátelství. Dalo nám to. Ale spoustu možností. Potom PCT se nám třeba, co se aj týče jako sponzorů nebo tak, tak se nám otevřely nějaké takové jako možnosti, že lidi už vědí, že asi něco jako dokážeš nebo takhle, tak se toho nebojí. A musím říct, že mě to dalo spoustu nových jako přátel a kamarádů, kteří nás třeba cizí lidi začali sledovat a začali jsme být nějak v kontaktu a začali jsme třeba vyrážet na hory nebo něco takového. Takže asi to. A samozřejmě zážitky a hlavně ty přátelé, co jsme potkali na tom trailu, se kterými vlastně jako, když se vidíš jenom v uvozovkách pár hodin, tak to přátelství je mnohem silnější než s člověkem, s kterým se pak třeba seznámíš tady a potkáte se rok, tak tam jako během těch pár hodin díky tomu, že máte ten stejný cíl, stejný to smýšlení a to, tak je to mnohem intenzivnější. No. No, třeba ještě taky další, co? Tak uvědomíš si, že nepotřebuješ jako, když jsme měli, řeknu to, v batohu má batoh 6 kilo a máš tam vlastně ve finále svůj domeček, máš tam všechno, co potřebuješ na půl roku, takže si taky uvědomíš, co potřebuješ a co nepotřebuješ, co je potřebný, takže prostě, já když jsem přijel dom, tak si pamatuju, já jsem vyházal jsem tolik jako věcí, co jsem doma nepotřeboval, že když se teďka zbalím, tak mám 2 krabice od banánů a to je všechno, co, když se potřebuji stěhovat, tak to mám, jako. Takže jako, to uvědomění, že prostě nepotřebuješ mít velký byt, velkou zahradu, stačí zážitky nebo ani... Stačí batoh a to je trénink. Tak chlapi, ať se vám daří a díky, že jste dorazili tady za náma na rozhovor. My děkujeme za pozvání.